Čus bus Petrolheadi. Právě se nacházím v pobočce Direct Auto Praha. Za mnou stojí nádherný Arteon R. Takže to zase bude trošku legrace. Dneska mám zase trošku šťastný den, protože si tady beru jedno z těch zajímavějších aut. Je to Arteon R. Jeden z nejlepších kombiků. 320 koní, 420 Nm, čtyřkola samozřejmě. A je to pecka. Takže... Top strop. Sedáky super. Tady právě vychlazuju, protože je tady 31 stupňů. Tady je můj milovaný Arteonek. Není to krasavec? To je fakt jako nádherný auto. Ještě musím šetřit brzdy. Ještě delší dobu stálo. Takže tak, no. Takhle vypadá dálnice, jo. Jestli se to žene na Moravu. Přátelé, zažil jsem již mnohé, ale abych jel 4,5 hodiny v kuse se stěračema naplno v totální bouřce a tmě. Já jsem v životě, to vidíte, no. Už 4,5 hodiny jedu v tomhle. Rychlostí 50 až 70 km hodině. Jako takovou cestu jsem nezažil a vlastně ani takové počasí jsem nikdy nezažil. Nevím, co se děje, vypadá to na apokalypsu. Ale řidiči jsou tak unavení, že už stojí pod mostama normálně. Je absolutní černo, jak jsem vyjel z Prahy, říkám si OK, to bude 20 km nějaká bouřka. Ale po utahaném dni, kdy bylo 32 stupňů, je v tomhle marasu, po tom, co jsem 2 hodiny spal minulou noc, dávat pozor, stěrače na plno kolikrát nestíhají. Padaly kroupy, padaly větve, padalo všechno. Tohle je naprostá apokalypsa. Takhle vypadá konec světa. Všichni na benzince.